V pražském veletržním areálu v Letňanech proběhl na konci září již 22. mezinárodní stavební veletrh For Arch. V současné době je For Arch největší stavební veletrh v Čechách s vysokou účastí zahraničních vystavovatelů. Na veletrhu se velmi úspěšně představila i společnost Tremco Illbruck, která získala prestižní čestné uznání odborné poroty za těsnící pásku Illbruck TP652 Ilmot Trio Plus. Těsnící páska typu All-in-One se stala oblíbenou zejména mezi výrobci oken a montovaných staveb, a to zejména pro svou bezkonkurenční rychlost aplikace, funkčnost a trvanlivost. Jedná se o komprimační pásku, což je materiál v podstatě na bázi polyuretanu stlačený v roli a slouží díky vlastně svým impregnacím a díky svému uspůsobení k co možná nejrychlejšímu, ale stále velmi kvalitnímu utěsnění připojovací spáry oken. Jo. Je to vlastně technologie, která dneska nově nahrazuje původní varianty, které jsou stále taky na trhu, což může být jenom polyuretanová pěna nebo polyuretanová pěna v kombinaci s nějakými hydrolizačními foliemi. A tento materiál v podstatě kombinuje všechny, řekněme, užitky těch původních materiálů používaných, ale zároveň přestože je schopen hydroizolovat, to znamená přinese zákazníkovi suchou spáru, která bude namontovaná velmi rychle, zároveň velmi dobře teplně izoluje, to znamená šetří mu peníze. A je to trvalý materiál, který v podstatě má, řekněme, dneska vyzkoušenou životnost 15 let a více. Prestižní čestné uznání za těsnící pásku Illbruck TP652 Ilmot Trio Plus potvrdilo velmi úspěšnou prezentaci společnosti Tremco Illbruck na mezinárodním veletrhu For Arch 2011. Gratulujeme!